Nový Zéland. Zemi horských papoušků. Den 35. 1. listopadu 2022. Tak nám začal jarní listopad. Dneska je oproti předpovědi docela hezky a má být i teplo. Asi 20 stupňů Celsia, Tak jsem vyrazil v sandálech. Ve škole už mě dopoledne učila jen Lucy. Po škole jsem vyrazil na konečnou bosu číslo 4 na Jacks Point. Už jsem tam na začátku byl e, s autem s Gajem. Tentokrát jsem si na kopec výhledu na jezero vyložil sám. Pod kopcem našel dvě keše, druhá byla v několik metrů dlouhý jeskyni a pak šel po krásný stezce nad jezerem asi 7 až 8 km na poloostrov Kelvin Heights, konkrétně na konečnou busu číslo 3. Lidi nejdřív vůbec žádný, až ke konci stezky jsem potkal pár cyklistů a běžců. Celkově tak do pěti lidí. Na cestu jsem si koupil sendvič s kuřecím, brý a brusinkama a na pár vyhlídkách je postupně snědl. Mňam. Spěchal jsem na bus, co měl před sedmou. Nepřijel, tak jsem hodinu čekal na další bus a zatím si na lavičce psal úkol z Angliny. Už začínala být docela zima v sandálech. Když nejel ani autobus v 8, začal jsem zjišťovat, co se děje. V aplikaci s místní dopravou jsem po dalším úsilí našel zprávu, který všechny autobusy jsou kvůli nedostatku řidičů od dneška do odvolání zrušený. U autobusu číslo 3 se to týká všech odpoledních a večerních spojů od 16.55 včetně až do rána. Asi pět nebo šest autobusů. Totální kokotina. Takže jsem si za počínajícího soumraku vrazil dalších 5 km pěšky pod Lizera až do Franknu. Tady jsem chytil autobus ve 21.20 a po půl desátý dorazil konečně do baráku. K večeři už jsem si dal sendvič s borákovým máslem a šel ležet.